O centrálním pavilonu Uherskohradišťské nemocnice se na kraji začalo diskutovat už dávno. Po téměř 8 letech práce, vyjednávání a především počítání došlo v úterý odpoledne ke slavnostnímu zahájení stavby. Na základní kámen poklepali neurologickými kladívky ředitel nemocnice Antonín Karásek, náměstek hejtmana Libor Lukáš i krajská radní pro oblast zdravotnictví Hana Příleská. Stavbu za 308 milionů korun zaplatí nemocnice z vlastní. Zdrojů. V tom oceňuji odvahu představenstva a snahu představenstva dojít k centrálnímu nebo k výstavbě centrálnímu objektu částečně vlastní cestou. Myslím si, že spojení veřejných prostředků vlastně z Zlínského kraje na infrastrukturu a prostředku nemocnice na vlastní výstavbu objektu je ta cesta, která může ukázat vlastně směr i ostatním nemocnicím. Buď budete stejně opravovat stávající staré nevyhovující pavilonové budovy, takže taky utratíte peníze, nebo na louce zelené postavíte novou. Myslím, že to vyjde skoro na stejno. Nemocnice se díky centrálnímu objektu zbaví doposud fungujícího, ale zastaralého systému pavilonů, který měl dříve chránit pacienty. Dnes je ale nejen překážkou v pohodlí, ale také vyžaduje nemalé investice. V centrálním pavilonu budou soustředěny chirurgické a diagnostické obory, jednotky intenzivní péče, centrální operační sály i technické zázemí. Samozřejmě to je praktické hledisko pro pacienta, samozřejmě se urychlí pohyb toho pacienta, nebude čekání a ten pacient se bude pohybovat suchou nohou v té budově. Druhým investorem stavby bude zřizovatel nemocnice Zlínský kraj, který si bere na svá bedra realizaci infrastruktury. Do té je připraven investovat asi 80 milionů. 20 miliony přispěje také město Uherské Hradiště, které zajistí technickou i dopravní návaznost nemocnice na okolí. Realizujeme připojení na veřejnou infrastrukturu, dotáhneme plyn, elektriku, kanalizaci, vyrobíme nebo postavíme parkoviště a připojíme tu stavbu na jednotlivé energetické sítě a nemocnice ta bude stavit monoblok, který vlastně bude sloužit už pro samotné lékaře a samozřejmě potažmo především pro pacienty. Výstavba centrálního objektu by měla být dokončena ve druhé polovině roku 2014.